Pavlovi poprosil, aby se na závěr hlali jedna bubina. Třicet sekund do startu. Takže 30 vteřin do startu. Kategorie dvoukole bubín je nachystaná. 10, 9, 8, z jedničky Michal Bohovský. 6, 5, 4. Tyjo, tak za tohle start vás musím všichni pochválit teda, ten byl úplně ukázkovej. To byl start jak z terce učebnice. No a máme za sebou prvníka, tak se podíváme, jak se nám tam jistě srovnali, teďka nám tam chybovala na druhém místě jdoucí Honza Kapička, který se tam během prvního kola prodrát z místa třetího. No a v polovině první minuty vyvedení Michal Bohovský, po chybě Honzy se zpátky dostal na druhé místo startovaný. Třetí pak je Honza Kapička, čtvrtý z osmičky nám poskočil Igor Blahovič. Pátý nám jede Martin Víč, šestý Tomas Mák, desetý Petr Vihnálek a osmý Nejpečvář. Pořadí po první minutě a číslo 1, 2, 3, 4, 8, 5, 6, 7. Takže vedoucí jezdec Michal Blahovský, bubina startovní číslo 1. A už to teďka neplatí, že Michal nám tam chyboval skoku a okamžitě se před něj dostal. Standa malý se startovním číslem 2, takže tam došlo k výměně na prvním a druhém místě. Michal se ale dostal zpátky za standu. Takže bubina startovní číslo 2 a 1 je vedoucí dvojice. Já děkuju tomu té bílé bubině, neviděl jsem číslo, za ukázkou možnost předjetí. Takže aktuálně nejtěsnější souboj mezi standou malým a Michalem Bohovským. 2, 1, 3, 4, 5, 8, 6. A teďka Standa Malý nám tam na skoku chybuje, leží na zádech, takže Michal se dostal zpátky na první místo. Protože Standa se snad po druhé místo udržel, na třetím místě vítězí Honza Kapička. Ten má startovní číslo 3, takže teďka až po pětku. Respektive před Honzou Kapičku se nám na třetí místo teďka dostal Martin Víč. Third place, Martin Víč. Takže si prohodili třetí, čtvrtý. Pořadí mezi sebou. Končí nám třetí minuta, pořadí Blahovský malý Víč, to je vedoucí trojice, Honza Kapička čtvrtý, Igor Blahovič pátý, Tomas Mága šestý, Petr Vihnálek sedmý a Nejpečvář osmý. Takové je pořadí na přelomu třetí a čtvrté minuty. Michal Blahovský má před Standou Malým. Tato bubina žlutá, co jela teďka, tak kdyby ti to nevadilo, tak si vyprosil druhého jezdce, nebo respektive druhého pořadí, takže máš ode mě napomenutí a v případě, že se tohle bude opakovat, tak tě počnu podepat. Protože si myslím, že jste všichni již natolik zkušení, abyste se dokázali orientovat na dráze. No, nedá se nic dělat. Budeme muset přistoupit k nějaký represí, protože není možný, aby při předjíždění pomalejších jezdců tyto rychlejší na této práce.
časového limitu, kde se nám blížejí. A jeden nám ještě Tomas Mager a Petr Vejnále. Takže všichni konec, all car finish. Tato finálová jízda, první finálová jízda kategorie 10 buběn s náhonem na zadní nápravu nám skončila, zvítězil v ní Michal Blahovský, druhý dojel.